Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela tentokrát pro nás tady připravila. A poslal jsem ti radši Slyšíš? Pro ní brigádu, no. aby si to nějak vyřešila. Tady se asi hodně Tak jako Adela, žádnou brigádu totiž nepůjde. A i kdyby to byla jakákoliv brigáda, i kdyby to bylo na 2 hodiny, Adela tam prostě nenastoupí. Ona radši bude na TikToku někde tady žebrat. Místo toho, aby prostě zvedla tu svoji kostnatou prdel a šla konečně mezi lidi normálně pracovat, což ona může, když mohla vlakem do Prahy za kamarádama na diskotéku, tak může i normálně pracovat, ale prostě nechce. Ona je prostě pohodlný člověk. Ona prostě čeká, až ty peníze spadnou do klína. Že? Tady jsou plný prd, kde Adela je, kdyby měla dojíždět na brigádu do Děčína, tak jako tak to, co by chtěla projede. Já jsem jí jenom řekl, nedělej to, aby si ji nevyhazovala na ulici, to je celý. Pepo, já vám ty zprávy přestaň, já mám... A proč by jako nemohla vyhodit na ulici, pokud se neumí chovat, pokud nedělá, co má dělat? Tak proč by jako na ulici nemusela vyhodit? Já bych jí teda vyhodila raz, dva, udělat jednu chybu, tak prostě letí a nezájem, je prostě na návštěvě. Má se podle toho chovat a má si podle toho hledat bydlení a ne, že tam bude slídit měsíc a půl a čekat na to, že jí ten barák spadne do klína, jako teďkom třeba, že jí ta Aneta našla pronájem. Jako co to je? Ona se jí má najít sama. Během týdne by si měla najít pronájem a neustále si nevymýšlet. Když jsem to slyšela, lidi nabízeli bydlení a ona... To je staré, tam není balkon, tam není bana, tam není tohle, tam je takový sporák. Jako co si furt neustále vymýšlí? Jako co si furt vymýšlí? Já jsem tě Aneto bránil do té doby, než se mi začala vysmívat. Jo, já jsem se k tobě choval slušně a ty se mi začala vysmívat. A tohle to samý udělala Adela. Pepo, a jde to jinak? Potom, jak si povídáš sám ve zprávách, já se tě zeptám. Já se tě zeptám na to, kdy si můžeme přijet pro věci. No. A ty mě začneš normálně úplně bombardovat zprávama, jaká Adel byla, že mi pošleš nějaký nahrávky, který nikdo nemá. Ty vole, já to všechno mám a ty jo, a píšeš mi takovýhle stračky, já už prostě jsem, chápeš. Mě už to neposlal, na to ani neodpovídám. Ale problémy, protože ty nahrávky jsou strašně rasistický. Já teda nechápu, proč Pepa neustále řeší tu Adelu. Jako, dobré, má hlasovky, tak ať si je nechá, když je potřebuje. Ale prostě, jako já nechápu, proč ji neustále řeší. Už spolu nejsou pár měsíců. Tak proč neustále se řeší? Do kolečka? Já to nechápu. Prostě Adelo, běž si pro ty věci a už se konečně dej dohromady. Nechápu, proč neustále řešíte furt ten váš vztah. Budu řešit svůj vztah s Adélou, to mě vůbec nezajímá, já vám u toho nesvítila a já u toho nebyla, mě to se do toho. A pleteš se do toho furt? Protože mě do toho pleteš ty, protože mě furt píšeš a já ti neodepisuju. Vytečně hrotíte úplně nesmyslné věci, tak jste se rozešli, hotovo, tečka, no právě, konec, neřešte to. Vy jste se tady připojili a řešili jste už nesmyslné věci. No právě Ivo, ale Ivo, to si řekl teďko, no skvěle, právě. Já neřeším vůbec jejich vztah, to mě vůbec nezajímá, ať se klidně pomlátěj, pobijou, to mi jedno. Já neřeším vztah, já řeším to, co tady... Ale prosím tě, když si odvezeš tu kraxnu, co mám v garáži s těma dvouma reprákama, kdy si ji odvezeš, aby to bylo takhle veřejně na streamu, kdy si to odvezeš? Já jsem ji tam nedal, vy jste mi vzali. Ano, Adela si to vzala sama. Já ne, to jsem přijelo do garáže. Tak pokud Adela má u sebe Pepovy věci, tak teda nechápu, proč si teda nezajede pro ty své věci a nevezme rovnou tu jeho věc. Já bych to tak vyřešila. Prostě Adela si stejně projede pro ty věci svoje, tak nechápu, proč by nevzala tu jeho věc, kterou mu přece vzala při stěhování. Přece ví, co je její a co ne. Takže hele, já jsem v tom úplně zcela nevinně, jako. No. Ano. A právě proto, nežeš takový kraviny, nic se tady vůbec neděje. Pepča ti tady teď může veřejně potvrdit, že jsem o tobě neříkala nic špatného. Nic špatného, tady... vlastně já mám nějaká citlivka, prosím tě. Jde tady jenom o tu Adelku, že jsem vám jenom přeposílala to, co si chcete říkat a neříkat. Ten Nikolas tam absolutně neví, co tam má dělat.
On jenom tam poslouchá ty kraviny, ho to vůbec nezajímá, on tam prostě začne čistit zuby. Jako, já si myslím, že on by se zrovna měl odpojit a vůbec tam nebýt, jako úplně zbytečně tam je, čeká na co, na penízky nebo co při tomhle. A jediný, co jsem řekla, tak pejsek prostě čůrá a čůrá. Ví to každý na světě. Ne, neprovokuj, protože já nejsem člověk, který se hádá přes písmenka. A bolí čekat, vole, uvědomím, pes je chudák. A mě to sere, že ne, že nemůže jít se jít vyvenčit. Když ona není schopná. Ty kdyby si neměl tu čupřinu na té hlavě, tak ti ty normálně tohle to obočí, ti si jede až na lopatky, kdyby si neměl. Já tady jenom chráním zvíře. Každopádně všechno bylo jenom kvůli tomu, aby měla Adelka čísla. Podívej se ten na její pes, číslo. Jo. Ten já tady chráním jenom zvíře. Rozčiluju se tady kvůli zvířeti, protože je ten pes není tvůj, tak se ho neber do huby, ti říká, ale ser mě už. No, ten pes je v pohodě jediný, co, že byste mě Adelka je. Naučit ho pak venčit. Jako. Robin, ale seš, degeš. Takhle se se mnou bavila po tom telefonu. No, takhle se ona baví. A je strašně... Adelo, místo tvého řvaní tam, ať si toho psa nebere do busy, tak by si měla říct, ano, já se napravím, začnu ho venčit tak, jako mám. Jako tak já nevím, jako Adelo. Tady všichni mluví o tom, že ty toho psa nevenčíš. Mluví o tom i Aneta, ale ty to neustále neumíš pochopit. Tak se k vám nějakým způsobem chová, ale k někomu jinému se takhle nechová. No, to dneska umyla nádobí, jako, to bylo super. No, to je právě ono. No. Jo. No, asi tak bych to jako zhodnotila. A to, co psala, že ji chceme vyhodit, že musí odejít, tak to bylo to, protože jsem se vytočila, já to řeknu na svůj vlastní obhajobu, protože mi to fakt naštvalo. To jsem mi řekla, že ji prostě vyhodím, protože 3 týdny to vlastně obnášelo to, že si neodnesla ani talíř po sobě, neuklízela po sobě, botek běhala prostě nahoru do pokoje, nevenčila Rika, že jo, teď mám parketovou podlahu, já to řeknu klidně všechno veřejně, ona to ví. A já si mi řeknu, že to prostě řeknu na svoji A co taky slečna Aneta mohla čekat od Adély, od které teda prostě leží prostě na posteli, je na telefonu a nic jí kolem nezajímá, to, že jednou umí je nadobí, to nic prostě neznamená. Ale ona prostě neumí prostě dělat normální věci jako normální člověk, ona neumí venčit Rika. Ona neumí po sobě uklízen, ona absolutně neumí nic. Jako, prostě ona je, ona není schopná něco udělat, protože s námi víme, jak to vypadalo u ní doma, jaký tam měla bordel, jak měla všude krabice, jak měla všechno neuklízené. To prostě o něčem svědčí, že prostě ona není vůbec pořádný člověk. Vlastní obhajobu a proto se mi říká, že pokud se něco nezmění, tak buď to si najde byt, anebo jí vyházím krabice ven, protože jsem byla fakt vytočená, ale to si neumíte představit jak. Já už bych ty krabice dávno vyházela. Mě by to absolutně nezajímalo. Neumí se prostě chovat v cizím bytě, tak prostě nezájem jdeš. Jako já si myslím, že Adela měla dost možností si najít to bydlení, už jsem to říkala několikrát. Měsíc a půl ta bydlí. Neříkejte mi, že za měsíc a půl nedokáže najít to bydlení. Věděla to dokonce i předtím, že si má najít to bydlení, že jí ta paní v tom Ústí nechtěla. Tak mi neříkejte, že ona nebyla schopna si najít to bydlení. Lidi jí to nabízeli, neustále si vymýšlela. Už za to bych ji vyhodila, už za to vymýšlení, že prostě vymýšlí, kde má bydlet a tak dále, když prostě nemá střechu nad hlavou, vyhodila bych ji. No tak ona začala psát tady tý kamarádce, tý, co jí nabízela barák, ta, co se připojila. Tak jí začala psát, že prostě musí odejít. Myslím si, že mě asi jako každý pochopí a kdo ne, tak jako... Já si myslím, že pochopila, myslela špatně, naopak to ke konci streamu, úplně jsem to vycítila, pochopila, že Adelka vlastně lhala a byla jako z toho trošku mimo Anetka. Ale my jsme se včera pohádali, co byla v té Praze, to asi víš určitě, s tím se ti svěřovala, že jo? Mě taky. Přišla mi nějak, četl jsem nějakou zprávu, něco od kalhotky, ale já jsem byl trošku opitý, takže to nepamatuju moc. Jo, protože už tady po čtvrtý nechala pohozený kalhotky. Já jako prostě, jak se říká v úvozovkách paní domů, tak já z toho životě nechám nechat si válet svoje gačky někde. A to prostě, je fakt strašný. Já jsem 4x prostě Adély kalhotky v obrácený vzoru nohama, tyvo. Prostě ne, to se nedělá. Já jsem potom viděla stream od Adély a ta Adela na tu obhajobu svoji řekla, že ty kalhotky byly čisté, že Adela šla ze sušičky a že jí spadly na zem. Jenže tady, Adelo, slyšíš, že 4x našla tvoje kalhotky na zemi. Jako nezlob se na mě,
ale ty musíš být úplný prase. Snad když jdeš ven, tak vidíš, že si máš nějaké kalhotky na zebi nebo ne, ale očividně ti je to prostě jedno, hodíš kalhotky a nezájem. Jako fuj, Adel, fuj, to je nechutné. Ještě v cizím domě, kdyby si to dělala u sebe doma, dejme tomu, ale ty jsi v cizím domě. Jak si můžeš dovolit v cizím domě hodit si kalhotky na zem a nechat je tam? Jak si to vůbec můžeš dovolit? Jako, ty jsi úplný prase. Já si to ale co můžu říct, tak tady doma tohle nedělala. Propadla bych se hanbou, tyve. Mezi cizíma lidma se nikde nechávat svý spoděry, tyve, někde pohozen. To normálně dávala do koše na prádlo a nechávala to na zem. Tady trýzní, že tady je barák a dvě koupelny, tak asi to nedokáže donést ze zhora dol, nebo já nevím, mě to je jedno. Já ji nechci špinit vůbec, já ji fakt, mě nejde o to, já tady o tom nevím. Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás zase budu těšit u další videa. Kdo nemá odběr, budu moc ráda, když mi ho dáte. A ahoj.